Isa, hast du Bruderschi wieder alles gehabt? Und so jung sieht's, wie du Merkus. Merkus heißt Obis Pinks. Ja, das ist eine neue Weizbrei. Hey, ist Merkus so. Ja, und so, ich höre, also die Juice. Ey, das ist total, da ist auch wieder. Also, ob ich das sehen kann, von der Schicht, ich mache. Sehen Sie, das ist skurril. Was ist das gerade? Ich habe. Sucht da eine? Ihre? Aber wenn es das schon hat, ja? Que va todo por mí. Es como ya sabes que voy a quedar. Na, estamos haciendo eso, ¿ok? Y ustedes están. ¡Ah! Está ahí, ok. Está chitado, ok. Está holding. Que me gusta esa idea de la mañana. Y es una idea de que, hey, tú eres el país, ¿eh? En mi canal, ok. Nějak to, co se je cítím, tak to jsem vstal a už to bylo stažený, tak jsem si říkal, okay, tak to vydám, kde to vydá, je to. Kdo se to ještě čítá? To je kus, to je kousíček. Ale to mě se vypadá nádherně, jak ta Paříž, to je nádherný, fakt. No, už mě myslí, že dva kousky to je, značte. Jak se futří a co jako co a beruška. Ty jich snaky. Wow. Taky se i počkat, no. Mě se dočáče. Je to zapínavý, no. To není o to noudek, ne, jenom. Hej. Chci, chceš vidět, když je to nic. Tak můžu to píkat, takhle? Nemůžu. To spočíš se radši. To co na tom, myslím, že i nebyla? Doufám, že to půjde, teda, jestli ještě mi půjde, tak má, tak. A je to taková pěkně, aha, co jsem tu viděl, tak je to pěkný. Šnáhajte za Idena, Majné, Trio Kocová, Beušku, Jecky. Nic našel, nic, ty. Jsem se to, já nevím, že je prostě, já. Asi je hrát iPhone a to jsou to. Jo. Ze skrkačů. Jo. A ono je už nic na nepočeče. Ja. Což jo, the Nintendo Switch, the PlayStation, the PC. Skrz, OK, natočím to a oni jak to bude vyhrávny. Ale myslím, že jsem to oni nikoho neviděl, takže se jich chal překvapit. No to co to je, jo, moc tam. Zajímavé, že jdu po sítoří, hru, obou už celé no celé. Tu bude mezi sezónou 1 a 2. Takže, tam je to jednodušší. Ty zapáky, když je pátovat, tak je porazit. Já mám to jde po celý Paříži. Je to střídil sobě. Můžu to ne, můžu. Ale dejte intro. To je značné, ale myslím, že ještě čítává. Nevím, co se říká čítává, ale pojď se čítává mapa. A světla. Čtyři minuty.
Ah, oh no. Moment. Jetzt jsou udělané takové střih. Já to zapnu ještě jednou. Bez natáčení. Pak se uvidíme ve hře. Možná to udělám, ale nejsem si jistý. Co to ještě zbývá, to kus. No, escape. Ne. Co to slyšel různý? Ty, ale to slyšel čitáva. Tohle je loading, pane mě, ale... Co to je to za dlouho? Do 10 minut, tak je to do teda. Je to ale prohrávání, a proto se nám zapnu, a je důleže, takže jo? Střih. Takže, to byl ten střih, ale furt se tam čítává. Slyšel jsem to už dvakrát. Zapnout a ne, to už je počítač, co jsem teďka zapnul. Okay. Poprvé se jako vyušují že to je takže a dnesky tady ten kus, co? Buď to jsou domy, mapy, tam si jenom ta Paříž. A nebo je tam něco, co tam asi chybí? Takže by se začít rychle. Vyšetření. Ale to vypadá, že asi nic se chybí. Asi já nevím, já. Ne, jsem jistý. Nevím, dá dlouho, ale když byl ten tři, tak já se to jako ono se to nenačítá, jo? Jako se dá zopat. To už není to nic. Musím už něco tam načítat. Jo. Ještě pokud je, že už jsou. Jo, něco se načítá. A chybí kus, jo. To nic nevím, to je tak chybí. Nejde tím, že já zde by měl fungovat, myslím, že možná i myš, nevím. Myš byla asi jo. A štěstíčko bude a sakra, myslím si. Stejně jako kurcová, to ta tyč a kočák kurcová bude nějaký ty kalesnice. Ale jak je to pěkný načítání, že vždycky, že jako řekl, co to a jo, víte, co to je, ta, jako, je to furt, ale že se jako, jako na porázku. To je cool, animace, tohle se mi líbí, ale jestli jde ten kus, Winter mezeník, jo. Můžu zkusit úplně všechno. Že jsem to tečet, ale je to, že mě kusy dělám o sásce. Když ho sedu o první série až o pátý série, jo. Takže... Já jsem to sedu už no, tak to je, nebo co to jsou první série a druhou a třetí. Až to tu. První, druhou a třetí se sejnu. Jo, první série se sejnu 2000. Nyní mi jako sešlo, ale celá série první je barvá tam, takže to musel být rok 2017, 18. Druhá, myslím, že to druhá třetí. No.
Moment, čtvrtá, teď je pátá. To, co jsem se já dozvěděl, tak ta 20, jako ta 26, to je to, co bude zajímavá, než si dělat spoilery, ale jako bylo to spoilery. 26. Já mám to něco spojovat, fakt ne. Ne, jako něco dělat. Jako my jako všichni ví, jak to opadne. Všichni to zná, někteří ne. Takže za mě jako kus. Je to teda hodně dlouho, ale... Cíš, já... Tak nic. Myslím, že escape mimo. To, ale ani tap. Moc bych se začne. Jen říš, že se tráče to, ale... Je zklamání u tý. Jako, jestli jsem se stáhnou, tak... Sebou, tak ty chyby, ale... Víte co, uděláme další střih. Jo? Uděláme další střih. Jo, já naši střih. Minut. Možná několik minut, je to bude trvat, ale naši střih. Tak jo, po střihu. Asi tam. Taky. Mluvím. Tak jo, myslím, že budu dvej střih, jo, budu krátký. Ale... Prostě... Ten, co tu chybí a... Fakt nevím, proč to je tak plynulo. Jako... Je to asi plynulý. Tak jo, a ujezd u dalšího videa. U další, no, tak si to asi nebude. Za to se já omlouvám. Asi si to koupím, tu hru. Aspoň si ji koupím někde. A když si toho koupím, tak by to mělo jít, že si ji najdu na stránkách. Spíš někoho řeknu. A mi jde toho koupil. Už byla zajímavě, nic jsem tady takového nehrál. Jo, takže jo, ujde se u dalšího videa a teď tu nechám, až to je koupený, tak to bude natáčet. Nějak teď je to jenom zkouška té hry, jestli to vlastně jede, jo, krásně, do dobrá. No, ještě něco neřekl, tím pádem tady chybí, když dostanete, tak některý ty světla mám to vybrát, jo, že tam ještě nějaká jiná ta část chybí tomu, takže to musí na dva páty, podle mě. Když to ale jeden pát, tak nám tam vlastně chybí jedno, když ale dvě pát, tak je vlastně, že... Musím stránky, teď to mám vizí, je. Tolik, ale furt ukáží, no, od těch dvou stránkách to dělá to samé, že když se teda dá pryč. Jo, když se snaží, já se na to snažím, aby ty se na tom byly, aby to bylo rychlejší a mohli by se hrát. Teda já. Ale ne. Není to. Ale to se nějaká píše chybu. Takže, jo, uvidím se ještě raz zatím. Čus. Taková zajímavost, ale u další série, myslím, že možná, já nevím. Ok, budeme se vežovat za tím čas. Aren't you proud? Don't cry, baby, it's all okay. Tomorrow is...